On tady všechno, asi jo. Mám tady zavařovačku na tebe taky, takže zdravím na dálku. Kde teďka seš? Prosím tě, já jsem teďko v Praze, zítra odlítám na Fuertu a byl v tom zmatek, v tom domluvání termínu, protože moje manažerka mi řekla, že to bylo posunuto tou tvojí jevčou kam si tam si, tak ještě, že si zavolal. Ale dobrý, to je ta kikina, víš? Já takhle mám svázanou kikinu a ta kikina vždycky hlídá tady to připojení s lidma, takže proto se to celý odehrálo. A my vás tady diváci vítáme a zdravíme, pokud se tady s námi. Dnešní host je znovu z nominací v uzavřené skupině na Facebooku Zákony bohatství. Pokud chcete nominovat další, přidejte se do této skupiny. A také tady budeme právě zodpovídávat otázky. Ono tam teda moc nepřibylo, možná to dokonce to jsou ty moje návrhy, protože lidi teďka, jak je září a říjen, tak toho mají zdá se nad hlavu. Ale o to zajímavější témata to jsou, takže sledujte. Budeme se bavit s Václavem Rathouským o politickém systému, o duchovnu, budeme si také povídat o tom, co je demonokracie. Že jo? Demonokracie. Takže tato témata tady jsou, dneska zazní a děkujeme vám za sdílení dál tohoto vysílání. Samozřejmě, aby se více lidí zapojilo do debaty, také za odběr, pokud se tady nově, aby vám neunikly další videa a v neposlední řadě za každý komentář. Nemusíte se vším souhlasit, my se budeme prát o to, abyste to mohli dát najevo, vy se prosím perte o to právo to říci, na tom je založená demokracie, i když ne každému se toto přísloví, myslím, že to řekl John Locke, nejsem si jistý, který psal v Británii o demokracii, základech kapitalismu a tak dále, tak tento citát tady provázíme už 2 roky, nebo respektive já ho opakuju. A kdo je to Václav Rathouský? Jenom ve stručnosti, aby jsme tady nebyli dlouho. Spisovatel, podnikatel, otec 7 dětí, na Wikipedii máš 5, takže byl si velmi činorodý. A také zakladatel značky Greenways. Ale tu Greenways to já samozřejmě znám, taky jsem to jeden čas užíval, ale tohoto není, prosím vás, rozhovor na propagaci jakýchkoliv produktů. Samozřejmě pokud budete chtít zkusit něco z toho, ještě jste neskusili, tak já jsem vám dal odkaz dolů pod toto video, můžete se podívat samozřejmě a sledovat třeba i Václava, kouknout se. No a také tam najdete odkaz případně na novou knížku, občas se ptáte, vychází v listopadu, máme 1000 výtisků, Vědma z Dálie, www.vědmazdálie.cz. Takže pokud chcete mít do Vánoc jistotu tuto knížku mít tištěnou třeba pro sebe nebo pro někoho, tak taky mrkněte dolů pod toto video. Řekl jsem, myslím, že vše, já už to mám úplně jako opakovačku, Václave. A to, co ale nevím, je, jak se máš a jak se ti daří. Mám se dobře, protože, jak si řekl, jsem trošku neposednej, ale svoji energii teďko spíš ventiluji směrem naprosto pragmatického sázení semínek tamhle v poušti na Fuerteventuře, takže lítám hodně a rekonstruujeme poušť, takže fakt mě to baví. Nevím sice, kde mi hlava stojí, protože z tématu na téma skáču a to asi zná, že když se člověk jedním zadkem snaží zahřát víc židlí, tak každému projektu, na který se posadíš, tak třebaš dát nějaký čas na to, aby ožil vlastním životem. No a dneska, protože dělám na mnoha věcech, tak mnoho věcí šidím. Ale všichni mě baví. A to je zase hezký, že to přiznáš, jo? Některý lidi říkají ve všem, to je skvělý a natuněný a ještě tomu dělají tu reklamu, že jo? A teď takhle řekneš tohle. Hele, ale ta poušť je zajímavá, protože já taky se chystám na poušť v prosinci a v lednu. Budu tam měsíc, lidi tam můžou za mnou přijet. A na kterou? Na Saharu přímo. Ale ty to máš někde asi jinde. A co to je ta poušť? Co jsi vymyslel? Já jsem to zaznamenal, někde si o tom mluvil v nějakém rozhovoru. Že ty teda sázíš stromy na poušti, nebo jak se to mám představit? Tak je to na Fuerteventuře, což je jeden z nejsušších ostrovů, kanárských ostrovů. Sázím to v místě, který má snad z té Fuerteventury jedny z nejhorších podmínek. No a tam nemůžeš začít tím, že začneš strkat stromky do země. Tam se musí dělat zemní úpravy, aby z těch 100 mm stráže, které tam naprší tam jednou za rok, to znamená 11 měsíců je tam řízení, tak aby se tam co nejvíc vody zapustilo
aby nešlo vodu napršenou, ale aby šlo vodu zapuštěnou. No a na to potom sázíš pionýrské rostliny, opunce, agáve a další, který to postupně rekultivují, tak aby se tam potom mohl sázet sukcesně vyšší druhý organismu. Hele, a proč to děláš? Co je, to, co je ten záměr? Tak já jsem začal s rekonstrukcí lesů v České republice, asi na 400 hektarech lesních celků. Prošli jsme tisíci setkáními, prošlo vyškoleními tisíce lidí, zasadili jsme fakt 100 tisíce stromů. Ale když tuhle práci děláš v České republice, tak z něčeho děláš něco jiného. A i když je tam každý nadšený, tak není to ten impact, jako když někde z ničeho děláš něco. Je to úplně jiné. Ty dopady jsou jiné, myslím, na tu lidskou duši. A když ti tam potom lidé, kteří u toho pomáhají, doslova pláčou, protože vidí, jak se dá z ničeho udělat něco, pochopí tam některé principy, tak vlastně je to větší dopad sice na méně lidí, ale daleko silnější. Mě to připomíná tu knížku Muž, který sázal stromy. Já si myslím, že tím hlavním potenciálem toho, co dělám, je, že sázím myšlenky. To znamená, ty řekneš to samé, třeba někde tady v České republice, ale nemá to stejný impact, jako když to zasadíš úplně stejnou myšlenku někde tamhle v poušti. Stejně tak víš, protože naše téma by mělo být víceméně politické, ne ani tolik ekologické, že dokud nenazraje čas pro myšlenku, tak je to jako když hážeš hrách na zeď. To znamená, každá pravda má svůj čas a když řekne dřív než čas, tomu pravda zláme vás. A tam je pro ty ekologické myšlenky daleko lepší prostředí. A fakt se tlakávají věci úplně jinak a člověk odchází fakt změněný. No a stejně tak, ať se budeme bavit nad definicema demokracie, jestli jsem pochopil, že dneska jedním z tématů bude toto, tak dokud ta demokracie nekrvácí, ale fakt nekrvácí, tak nikoho téma demokracie nějak nezajímá, protože to prostě nebolí. A podle tebe krvácí dnešní demokracie, když to vezmeme třeba u nás, střední Evropa, Česko, Slovensko? Já myslím, že demokracie jako taková vlastně neexistuje. Pokud teda pokud bychom měli vycházet z nějakých definic, takových těch wikipedických o tom, že demokracie je forma vlády lidu, no tak to je nesmysl. Ta neexistuje tady už hodně dlouho, kdo ví, jestli vůbec existovala. Ale pokud pro ní najdeme správnou definici, tak existuje. A která definice podle tebe nejvíc vystihuje tu demokracii, nebo to, co... Dnešní stav. Je to prosté. Demokracie je mentální despocie ovládaná mediokracií, vlastně oligarchií, která je ovládána demokracií. Protože důležité věci se mají říkat dvakrát a víckrát, tak ještě jednou. Demokracie je mentální despocie ovládaná mediokracií, vlastněnou oligarchií, která je ovládána demokracií. A to se samozřejmě rozpitvat každý ten detail, protože dneska na základě školského systému si myslím, že většina mladých lidí tam nerozumí ani jedinému pojmu. A máš pocit, že jsme se do tohohle stavu dostali právě vlivem té nevědomosti mladých lidí, nebo tím, že staří lidé, kteří pamatují doby socialismu, polevili, nebo jak se tohle to stalo podle tebe? Mediokracií. Protože my jsme měli nějaké představy v tom 89. o tom, do čeho bychom chtěli transformovat tu tehdejší správu věcí veřejných do nějaké nové správy věcí veřejných a chtěli jsme přejít z něčeho, jako je komunismus nebo socialismus, do kapitalismu. Jenomže jsme tehdy nepochopili, že bez ohledu na to, jak jedno K nebo druhé K, tady je komunismus, tady kapitalismus, a když nad tím vším vládne kretenismus, tak v úzovkách ta ideová nadstavba, promítnutá do té životní praxe, dopadne tak, že pokud nám vládne v úzovkách kretenismus v té naší hlavě, a abych ho pojmenoval, ten dnešní kretenismus, tak to je individualismus, hedonismus, egoismus,
izolacionismus, globalismus, tak tahle idová nadstavba, včetně ateismu, tak vede k tomu, že se v komunismu promítne konceptem kdo nekrade hodinu, okrádá svoji rodinu, a v kapitalismu se promítne kdo krade v malém, nestane se králem. A znovu, to je jedno, teď máš, je úplně jedno, jaká je koncepce správy věcí veřejných. Když nemáš správnou koncepci správy věcí vnitřních, těch, které tě formují jako osobnost, tak je zle, protože z bláznivé masy lidí se potom nahoru těmi společenskými výtahy budou vždycky vytahovat ti nejhorší. A to je ten kreténismus teda, že nad tím vším je kreténismus, který definuje i tu takzvanou demokracii podle tebe. Chápu to správně, ten výklad? Každý z nás se rodí jako polotovar formovaný svými společenskými konstrukty. To znamená, úplně stejný Tomáš se svým genomem, kdyby se narodil v nějaké indiánské vesnici kmene Irokézů, tak nebude praktikovat zemědělství tak, jak se dělá u nás, ale bude sázet tři sestry, bude sázet kukuřici, nějakou tykev a boby dohromady a z toho mu vyroste něco, co dnešní zemědělec nezná, bude dělat něco, co tu zem po sobě zanechá lepší, než předtím, než to dělal. A bude mu to připadat normální. Stejně tak ty si pravděpodobně jako indián kmene Arapaho, Apačů, já nevím čeho, nebudeš klást otázky, kolik je na světě pohlaví a budeš spokojený s tím, který na sobě vidíš. To znamená, ty ten samý člověk, přesně ten samý člověk, vyrůstající v jiném ideovém prostředí, v jiné Platonově jeskyni, tak budeš žít úplně jiný život a budou ti připadat úplně jiné normy normální. A tím pádem to, co ti bude připadat normální, ti bude připadat morální a nebudeš se, když se narodí tamhle šikovnej Tomáš Lukavec do otrokářské společnosti, skoro v okolnosti jeho tatínek bude majitelem velké bavlníkové plantáže, no tak to je otázka, když ti uteče otrok, nebude ta, jestli ho potrestáš, ale ta otázka bude, jak ho potrestáš. A ne, že ho propustíš, to ti vůbec nepřijde na mysl, protože by tě tvoji kamarádi v fuzovkách z té tvojí kasty, tak by tě v hospodě nenechali dopít pivo, ale ukamenovali by tě, protože by si jim bořil normy. Společnost se vyvíjí postupně a padáme do těch nových společenských konstruktů a představ, jak si tím salámovým způsobem, krok za krokem, připadají nám normální a tím pádem morální. I když to morální vůbec není, protože nám chybí nějaké ty pevné body ve vesmíru, aby jsme věděli, kdo jsme, proč tady jsme, kam jdeme, jak tady máme strávit ten čas. Hele, ještě k tomu kretenismu. Je tady spoustu... Zalíbilo ten pojem. Je to fascinující. Z těch pojmů na to jsem použil ten slušnější. No ne, ale to je zajímavý, protože hele, já jsem se vrátil do České republiky po 12 měsících a samozřejmě sleduju to z dálky, ale potom, když se sem vrátíš a příštím roce to chci aplikovat častěji, i když teda cestuju za dalším psaním a k těm zdrojům, který jako nechci číst na Wikipedii a vidět na vlastní oči, tak zdá se, jak nějaká skupina lidí je hodně naštvaná, nějaká skupina lidí je hodně šťastná a říkají si, máme osvícenou vládu, demokratickou, liberální, a ta druhá skupina říká, máme tu nejhorší vládu, je to fujtajbl. A když říkáš kretenismus, jak to přiblížit těm lidem, kteří jsou v tom i v tom pásmu? Protože jo, co to je ten kretenismus a proč jsme to teda neprokoukli všichni, jestliže to tak v tom tvém vnímání je teďka? No, musíme se odpíchnout od nějakých pevných definic, například od té, že člověk se rodí jako polotovar formovaný svými společenskými konstrukty a každý z nás je zajatcem na našich informačních ghet. To znamená, ty, když budeš cestovat nikoli do světa nikoli skrz Wikipedii, ale skrz to, co vidíš, tak okamžitě zjistíš, že Wikipedie je wikikecka,
říká ptákoviny a bude si dělat nějaký vlastní názor. Ale ten, kdo bude na svět hledět očima našich médií, tak ten samozřejmě bude tleskat tomu, čemu tleskají oni. A je to opravdu otázka těch našich informačních a emočních get. To znamená, ti, kteří stojí jakoby na druhé straně názorové, jakékoliv, tak jsou možná daleko lepšími lidmi, než kdokoliv, kdo stojí na tvé straně. Pouze jsou lidmi zmatenými, jsou to lidé dobří, kteří na základě špatných informací páchají špatné věci. Ale oni to dělají s nejčistším svědomím, proto nelze nenávidět svého protivníka, protože je to člověk, který kdyby měl informace, jako máš ty, tak by dělal pravděpodobně to, co ty. A možná by to dělal daleko lépe. To je krásný příběh z Bible, ten příběh apoštola Pavla, který když měl, to byl nesmírně vzdělaný farizeus, který když měl informace o křesťanech, že jsou to šmejdi, tak se k ním choval jako ke šmejdům. A poté, co byl osvícen, tak naopak, tak za ty, které předtím upaloval, tak se za ně začal rvát, začal pro ně žít a nakonec pro svoji představu o světě zemřel. To znamená, on byl ve skutečnosti, stejně jako byl silným bojovníkem proti tomu, tak byl o to silnějším bojovníkem za to. Proto nelze na názorové oponenty pohlížet jako na špatné lidi, ale pouze jako na zajatce jiných informačních get. Samozřejmě každý máme nějaké lnutí, jo? Prostě není to jenom o tom, že máme blbý informace, proto říkám, jsem zajatce svých informačních a emočních get. To emoční getto je prostě to, že se buď rodíš jako člověk s nějakou mírou citu a nějakého lnutí, ale přesto tě ty informace, které máš, drží třeba v táboře, ve kterém v životě nemůžeš dojít plného štěstí. Hele, jak z toho teda ven, když ty dva se hádají a jsou v tom jako z toho, z té jeskyně svojí, tak jak z toho ven? Mě fascinuje středověký způsob učení, takzvané sedmero svobodných umění, které fungovalo tak, že v úzovkách mladý muž, žádné malé dítě, ale prostě chlapec přichází do školy a začíná před ním sedmero let, které začíná tím, že se první rok učí gramatiku, to znamená první, na čem se shodneme, je, jak budeme používat slova, která používáme, protože slovo znamená úlovek. Je tam kořen lov, to znamená, je tam to, že ty, když je ti půl roku, tak slovo láska vnímáš mami dej. Ve chvíli, kdy je ti sedm, máš prvního kamaráda, tak už je to jiná láska, ulovil si to slovo jinak, je to například slovo láska přátelská, nebo kamarádská, kam ty, tam já a rád, přítel, někdo při těle, jsi ochoten se za kamaráda porvat jenom proto, protože prostě je to přítel. Ve 14 letech se ti splaší hormony a slovo láska uchopíš na úrovni erotické a začneš blbnout úplně jinak. Potom počneš první miminko, druhý miminko, už se nedíváš na slovo láska jenom dej, mami, ale stáváš se mamkou, otcem, který dává. No a takhle se to takhle se rozšiřuje, to je vnímání pojmů. A první rok, představ si v tom sedmero svobodných umění, kde se učíš nejprve porozumět těm pojmům, které používáš, a hodně lacino je používáš, do větší hloubky. A už ti nikdo prostě nebude moc pod stejným pojmem vytvořit jiný obraz, než máte společný. Například jeden, podívej se, jak se používá dneska slovo demokracie. Jedni to používají ke zlýmu, jedni k dobrýmu. A ne proto, že by byli hloupí, ale mají pod tím jinou představu. No, druhým rokem se učilo tehdy na tom sedmero svobodných umění retorika, to znamená věda, jak s těmi slovy zacházet. Takže nejprve první rok si poznal svůj meč, druhý rok se s tím učí zacházet a třetí rok nastupovala věda dialektika, to byla věda přátelská, která tě učila bojovat za opačný názor, než který máš. Podnoženou té vědy byla třeba apologetika, to znamená, že jsi se snažil na všechno dívat očima toho druhého. Takže v tom třetím roce jsi se učil zvládnout, ty když jsi byl například přesvědčený kapitalista, tak jsi se snažil
nacítit do bod komunisty a komunista naopak do kapitalisty a tak dále. A tak dále. A v tomhle tvrdím, že tato cesta směrem k té dialektice, nejprve pochopit pojmy, které používáme, za druhé naučit se je používat a za třetí naučit se rozumět tomu druhému, kde je na té druhé straně, jako člověku, který je daleko moudřejší, možná daleko chytřejší, ale on je zadatcem svých informačních get a z tohohle informačního geta ty se snažíš vydobít to nejlepší pro sebe a on zase dělá opak. On se snaží z tebe, kterého vidí lépe než sebe, vydobít něco pro sebe. To znamená, není to věda sporná, ale naopak věda přátelská. A to je dlouhá cesta. Tomáši, je to tak, že slova padají na jakoukoliv půdu, na různou půdu. Ale pokud nebude v úzovkách tím zlem ta půda připravena na to, aby se v ní ujaly semínka dobrá, tak to nikoho nezajímá. Ale myslím si, že i to, co ty předvádíš na těch sociálních sítích, je jasný důkaz toho, že nabízíš mentální alternativu a tím pádem ty sám můžeš posoudit, jak ty, který nabízíš svým fantastickým klukovským laickým způsobem, jak jsi přitažlivý, protože je to pravý opak toho, co je normální a lidé dneska na to, co je normální, z toho více mě zvrací. Nabídl se alternativu a vidíš, že doba připravila půdu právě pro tvůj styl, pro tvoje poselství. Protože jedno poselství musí nejprve vyčpět, aby druhý začalo vonět. A to je moc hezký, jak mluvíš o těch slovech. A no, když to vezmu ze sociálních sítí, tak je pravda, že ta komunita je rozmanitá, ačkoliv je třeba nějakým způsobem v nějakým proudu, tak stejně tam jsou rozmanitosti i v tom proudu. A já jsem vysledoval, že vlastně ta cesta toho není o tom obhájit se nebo obhájit hosta, ale jenom vést do té laskavosti a pochopení. Jo? To znamená nejít do toho sporu, ale jít do toho otevření. A to si nedovedeš představit, kolik lidí to dráží. Já to mám třeba svůj fanklub hejtrů, který jako drží, nějakým způsobem pak zase odpadne, protože zjistí, že někde to pole je zajímavější, protože ty lidi jsou agresivní, na ně reagujou. A vidím, jak stále, i když opakuju ty samé věci, že hosti jsou nominováni v anketách, že můžou nominovat ty své, že to je v pořádku, tak oni zřídka kdy někoho nominují, ale stále se zaměřují na ty, co nenávidí. A je to taková vlastně začarovaná hra. Hele, tady v tom tě chci, jako, nevím, jestli to pro to má nějaký smysl tě pochválit, protože viděl jsem nějaké tvoje pořady s lidmi, o kterých jsem přesvědčen, že jsou úplně na druhé straně barikády, než jsi ty, že jsou to tvoji názoroví oponenti. A přesto jsi se k ním choval s úctou. A jediné, co oni mohli udělat, je schodit se, či naopak povýšit se sami, ale ne tebou. Protože ty jsi k ním zachovával úctu, ty jsi k ním zachovával korektnost. A tohle z toho, stačilo, kdyby tohle plnila média, a je všechno v pořádku. Kdyby to byla nestranná média a důstojná média. Já bych dneska na Primu, Novu, ČT v žádném případě nešel. Je to teda, v tom, co ty povídáš, mohl bych říci, že válka začíná slovem? Jak to je řecké? Narchenologos, kajologosen, prostom kajteosenologos. To znamená, na počátku bylo slovo, to slovo byl Bůh, to slovo byl Bůh. Prostě hloubka pochopení slova. Hloubka uchopení té podstaty, to, o čem člověk hovoří, je základ. Proto myslím, že i do věcí veřejných by měli mluvit lidé až od určitého věku, ve smyslu, ať to nezní ošklivě. Já jsem rád, že jsem nevstupoval do politiky a do politické diskuze dřív než třeba po 50. Protože člověk, já si za 2 roky si o sobě budu myslet, že jsem byl dneska tele, jo? To znamená, já jsem odpůrce patriarchátu, ale patriarchátu, protože prostě tu pravdu by měli mít ti, kteří už ji ochutnali. A jak může dnešní mladý člověk soudit socialismus, který nezažil a který bude tvrdit, že jsme stáli frontu na rohlíky a na rajčata jedinou frontu, kterou já jsem kdy stál, tak byl na ananas. Jo.
A to znamená, to jsou lidi, kteří se špinavou vodou vylévají to miminko. Oni neví, co říkají. Kristus kříže říká, odpust, neví, co činí, že? Neví, co činí. Ještě neví, o čem mluví. Jakákoliv slova, která používají, tak nejsou plná. Ale díky moc, Václave, za tuhle promluvu. Co si o tom myslíte vy, diváci? Napište komentář, jak to cítíte, s čím třeba to s vámi ladí, kde třeba něco objevujete, kde naopak máte jinačí názor. Díky za vzájemnou laskavost. A já jdu na otázku, která tady je. V jednom rozhovoru jste řekl, že žijeme v demonokracii. Co to znamená? Tak o tom ses už tady zmínil a taky se o tom povídal, ale jestli je něco, co by bylo zajímavé přiblížit lidem z tohoto principu a uzvědomit si to, anebo třeba si i něco nastudovat tomu, tak ti dávám prostor. Dobré, ale vezměme to od začátku, protože demokracii jsem zmiňoval v kontextu oné definice demokracie. Demokracie je mentální despocie, ovládaná mediokracií, vlastněnou oligarchií, která je ovládaná demokracií. Ale musíme to vzít od začátku. Demos je lid. A lid je dneska mentálně, ovládán mentálně. To znamená, nežijeme ve skutečné demokracii, ale v despoci. A v jaké despoci? Ať si rozumíme. Ten pocit despocie budete mít tehdy, když tady bude vláda, která vás ovládá silou, jako loutku. Ta vláda musí být silná. Vy jste loutka, která svojí váhu, svým názorem bojuje s tím, co vláda. Vláda musí používat silové prostředky. To je jedna despocie. Ale to je srozumitelná despocie. Despocie, kterou cítíte. Ale horší druh despocie je ten mentální způsob ovládání, kde se z loutky stáváte maňáskem, kdy jste ovládání skrze informace, které dostanete do sebe, už tím je nasáváte v fúzovkách v rodinách, tím, že vyrůstáte třeba ve špatných rodinách, potom chodíte do školy, která vám říká něco. Za jeden učitel mi říkal, já jsem vystřídal tři světonázory, respektive musel jsem komunikovat tři světonázory, takový bludy. Takže pokud do vás ten vládce, ke kterým se dostaneme, vleze tak, že skrze vaše uši k vám dostane informace v takovém tvaru, že budete úplně klidně dělat špatné věci a budete dělat se špatným, s dobrým svědomím, tak to je nejhorší despocie, jaká existuje. To je ta despocie, kdy je člověk ne už neochotnou loutkou plnit příkazy, ale kdy informace, které má, vedou k tomu, že se chováte špatně. To znamená, když vás někdo přesvědčí o tom, že jsou čarodějnice, tak co budou dělat ti nejlepší z nejlepších lidí? No budou ty čarodějnice pálit. Proč? No protože jim věří. Protože věří, že páchají zlo. To znamená, nejlepší lidé budou dělat nejhorší věci, protože jsou nejlepší, ale mají nejblbější informace. To je ten začátek. Demokracie, mentální despocie. Jak taková despocie vzniká? Vzniká mediokracií, kterou někdo vlastní, tomu se dostaneme. Ta mediokracie, všimněte si historických linek, kdy byla v fúzovkách dovolena demokracie. Demokracie byla dovolena tehdy, když vznikly mediální nástroje na to, aby do lidí sázeli blbé myšlenky, na základě kterých dobří lidé páchali špatné věci. Takže vznikly tady noviny, vznikl telegraf, potom telefon, rádio, všechny tyhle věci, televize, virtuální realita. To znamená, dneska se člověku pod kůži dostane vládce našich myšlenek hodně snadno. To je tam mediokracie. A lidé to cítí, protože vidí, jak se nekulturně, neslušně jedná v televizi, jaké zkreslené informace média podávají. Lidé to začínají cítit, protože to prostě ten zlej, který to ovládá, prostě přehnal. Začalo panikařit a dělá to blbě a lidé se z té despocie snaží vymanit. Takže už máme demokracie, mentální despocie, ovládaná mediokracií, vlastněnou oligarchií. Tak aby bylo srozumitelné, koho myslím tím oligarchií, tak tím vůbec nemyslím lidi na úrovni Babiš, který si koupí Mafru a tak dál. To jsou ještě hodně malí páni, protože je zapotřebí rozlišovat
low society, middle society, high society, tu nižší, střední a vyšší třídu úplně jiným klíčem, než jaký nám cpali do hlavy ve škole. Ta nižší třída, ta peníze vydělává, ta nemá. Ta vydělává. Ta druhá, to middle society, ta je má. Třeba jako Babiš. Ale ta high society, ta je tiskne. To jsou větší hráči, než je náš Andrej. A nic špatného proti němu. A funguje to v principu tak, že vlastníci médií udělají jenom výběrová řízení, kde při výběrových řízeních už dopředu ví, koho si nabírají. Není to vůbec tak, že by nějaký Andrej na vyšší úrovni dával příkazy Tomáši, Lukavče, budeš povinně vysílat tohle, jinak dostaneš padáka. Vůbec tak to není. Oni jenom do těch svých řad, do toho média, najmou 5 Tomášů Lukavců a protože už dopředu znají jejich názory, tak vědí, že z toho ještě docela normálního Tomáše Lukavce, když je koncentrujete na jedno místo, vznikne tam informační ghetto, vznikne tam sociální bublina, která se bude navzájem utrzovat ve své pravdě. No a ty budeš z vlastní vůle, ještě pod vlivem toho týmu, ještě fanatičtější, než se byl předtím. A takhle se tvoří ty týmy, těch médií, které potom ze svých řad sami vyštípou ty jiné, ty nenormální. A nikdo nemusí zvednout telefon a říct, řekni tam tohle, Tomáš, jinak bude zle. Ano? No a teď pojďme teda k tomu high society, k těm, kteří teda jakoby tahají tímhle s tím způsobem, tím tou personalistikou tahají za nitky. Ještě jednou, personalistikou uvnitř tvorby těch mediálních týmů tahají za nitky. Aniž by to ti, kteří jsou obsazeni do těch míst, vůbec tušili. Oni jsou prostě vybráni na základě předchozího skenu svých lnutí. No a co ti chudáci, kteří nám vládnou? No to jsou největší chudáci ze všech, protože ti můžou mít všechno, co chtějí, ale nerozhodují o tom, co chtějí. To jsou lidi ovládáni právě svými démony. Za to si dostaňte úplně klidně slovo démony, ať je to třeba ten židokřesťanský, islámský pohled, nebo jiné bytosti, vášně, jak chcete, to je jedno. Ale jsou skutečně ovládáni svými nízkými vášněmi natolik, že už jenom hledají seberealizační nástroj. Realizační nástroj k tomu, aby dostali to, co chtějí, aniž ví, proč to chtějí. Jejím už důsledky jsou jim úplně jedno. Díky za tvůj výklad, Václave. Jsem ti do toho nestupoval, aby to mělo souvislost, a napsal jsem si jednu otázku. Hele, co jsou teda podle tebe ty blbý myšlenky dneška v těch médiích? Co to je? Jaký to jsou třeba konkrétně v tom poli energetickým? Začneme úplně jakoby tím nahoře, takovým tím podstatným. Bojí se dneska lidé smrti? Já myslím, že jo. Proč? Vnímají, jak vidí sami sebe? Vnímají sebe jako, vnímají se skrz ateistické brýle, vnímají se individualisticky, egoisticky, hedonisticky, vůbec se nevnímají jako holobiom, vůbec se nevnímají jako někdo, kdo je propojený se vším, s někým, vůbec se nevnímají jako boží děti, vůbec se, prostě vnímají se jako dílo náhody, které tady se podivnou evolucí stalo tím, kým je, chytrou opicí, který je tady dneska naplánováno systémem nějakých 75 let průměru a pak věří, že jednoho dne zasnou a už se neprobudí. A když se podíváš na jiné kultury, tak ty to vnímají úplně jinak. Dávám jenom zase jeden biblický příklad, když umírá Mojžíš, tak je o něm řečeno, že byl jakoby starý. Prožil sta světílek, záblesku. A to nejenom těch cyklických jarol, to podzim, zima, že se před ním 100x, 150x otevřelo sluníčko na jaře po té zimě. Ne. Ale prožil 100 záblesků mysli, prožil všechny radosti, strasti, měl očekávání, která potom zase zhasla. A on už tady neměl moc co dál na světě vidět, už tady nevěřil v to, že by tady měl do jaký smysl. A pak je o něm napsáno, že sytý dnů odchází, umírá
A co dál? A je v uvozovkách vzat někam na nebe, někam nikdo nezná jeho hrob a vůbec nikdo se nechodí klánět, nosit kytičky na nějaký legrační hrobeček. Ale je to člověk, který si tady prožil tu plnost. No a to je dobrá startovací poloha pro to, aby byl zasazen do nové zahrádky, ve které po těch zkušenostech, které tady udělal, bude sázet nové myšlenky a prožívat nový život. To je úplně jiná perspektiva, kterou se díváme na svět. Jako, buď jako boží děti, anebo jako díla náhody. To je tak někde od zhora řečeno. To je o tom, jestli to tady bereme jako zkušební dobu, ve které máme nejenom prožít světýlek za svůj život, ale stát se světýlkem. Tato perspektiva ti jasně říká, že člověk se rodí jako světluška, která má ve tmě svítit a ne před tmou utíkat. A tohle ti dává radost i ve chvílích, kdy mají druzí jenom starost. Protože právě krizi vnímáš jako příležitost. Protože světlušky ve dne nejsou vidět, ale v té krizi ano. A to je velká perspektiva, o které hovořím. Tam už si člověk může dosadit různou kosmologii, může si tam dát různou filozofii, dát si tam různou teologii. A můžeme se začít jak si hádat nebo diskutovat nad tím, jestli budeme tomu někomu tam nahoře říkat Vinetu, promiň Manitu, Vinetu, to seš ty, jsi takový Vinetu, já jsem byl četrén, ale jestli toho někoho pojmenujeme různými jmény, Bible říká, že to dělat nemáme, protože jakékoliv jméno bude urážející, zmenšující. Židovský filozof Maimonides řekl, že o Bohu víme jenom to, že je, ale nevíme, jaký. To znamená tady k tomuhle tématu hodně s velkou pokorou, ale v principu, i když víš, že boj s jakoukoliv nízkou vášní tady nezvládneš, dostaneš novou příležitost. Ale že stejně ten boj stojí za to. Tak se vůbec ke všemu tomu nutkání a dnešním půdům chováš trošku jinak než s tím hedonistickým, egoistickým viděním, které nutně vede k tomu, že je svět, jaký je. Jenom si s vámi představ tomu, že seš na Titaniku kapitánem lodi a teď víš, že tam máš jenom jeden jediný člunek pro dva lidi. Víc jich nezachráníš. No a na tobě je z celý z těch tisíců lidí vybrat dva, kteří doplujou tamhle na jediný ostrov, který tady zůstal na celém světě. Koho by si měl zachránit? Zachráníš dva muže? Dvě ženy? Ne. Zachráníš dvě děti? Dva starce? Dobře, můžeme přemýšlet nad tím, v jakých tělech je zachráníš lidi. Vždyť je to dneska jedno, ne? Dva muže, dvě ženy, dobře. Bavme se klidně o tomhle. Zachráníš dva stařičky, protože mají moudrost, nebo dvě děti, že jsou to nepopsané knihy. No a to je jeden okruh otázek. Druhý okruh otázek je, když už si teda rozhodneš, že to bude třeba geneticky zdravý mladý muž a geneticky zdravá mladá žena, furt ti tam zůstane 400 lidí na výběr. Podle jakého klíče vybereš? Když vybereš například dva buddhisty, jaký založíš svět? To znamená, jakou oni potom na tom ostrově zůstali jako Adama s Evou, poslední dva na světě, jaký založí svět? Teď na to existují matematické modely, které ukazují, i historické modely, které ukazují, zachráníš dva muslimy. K čemu to povede? Zachráníš dva křesťany, k čemu to povede? Zachráníš dva ateisty, k čemu to povede? To znamená, jedna věc je zachraňovat ta perspektivní lidská těla a druhá věc je zachraňovat nějaké perspektivní myšlenky. A když tu naši otázku zavedeš ad absurdum do tohohle z toho obrazu krutého, který jsem nastínil, no tak ono ti to začne dávat odpovědi samo. Co prostě neuděláš, protože by to bylo hloupé. Čím myslíš, že svět dneska zachraňuje právě ty blbé myšlenky? Diváci, koho byste zachránili vy, napište. Taková zajímavá filozofická otázka, která má
širokospektrální zásah, podle mě. A mě to samotného zajímá, jak to vnímáte vy. Díky Václavé za zakladení si těchto otázek. Ale ještě se chci chvilku zdržet u těch blbých myšlenek, jestli souhlasíš. Takže to, co jsem z toho pochopil, je to, že dobře, máme tady nějaký patro vysoký, tisknou peníze, pochopil jsem z toho, co ty říkáš, že třeba smrt jako něco strašlivého zveličovat je nějakým způsobem pro ně přínosný, to znamená udržovat nějaké třeba podhoubí strachu ze smrti. Je tam ještě něco, co ty vnímáš za ty roky, že je tam kultivováno v těch nejvyšších patrech a nám to vstupuje do toho našeho pásma, do té energie, do toho vnímání, do duše, ani si to neuvědomujeme, co ty vnímáš jako toxický? Když jsem napsal knížku Tajemství sociálních pyramid. To bylo o tom, jak vlastně vznikají ty společenské výtahy, o tom, jak se lidé koncentrují do nějakých komunit, které jsou nejprve pronásledované, potom se nutně vytvoří pevné jádro, které potom proniká do vyšších správních, mediálních a do jakých pater, včetně politických samozřejmě. A protože pevnější jádro než to normální jádro, které nemá důvod tolik držet spolu, nemají tu nějakou jinakost, která je třeba v té době pronásledována. No a tu knížku jsem si netroufl vydat, protože jejím vydání bych prostě zničil jak svoji firmu, svoje přátelé, možná svoji rodinu. Stejně tak, když jsem kdysi přišel se dvěmi druhy alternativních měn, tak jsem se také nakonec nerozhodl je uvést do oběhu. To byla měna apokalyptika, měna bohemika, to znamená, jedna měna byla založena na tom skutečně podstatném, co čím bys chtěl podložit svoji měnu, takové něco, prostě je fuzovka apokalyptika. Dobře, kolik má tenhle stát jablek a kolik má uhlí a kolik má tohle. A ta bohemika byla naopak, jakoby bohemia, bohumilá, takové to, jaké hodnoty se v té či oné zemi nosí a nenosí, jaké jsou perspektivní, jaké naopak destruktivní. Já tady nadhazuju tato témata jenom proto, že pro ně dosud nenazrál čas a jsou to příliš velká témata, aby dneska vstupovala do povědomí. Ale obraz toho, koho by si chtěl, nebo co by si chtěl zachránit, jaké myšlenky na tom Titaniku, tak já myslím, že odpovídá přesně na to, co jsi se ptal. Když zachráníš jakoukoliv myšlenku, tak jsi schopen na tom ostrově sledovat, jak houstne, jak stává se z toho plevel. A nebo naopak, nese to dobré plody. Jo, díky moc. Já přejdu k další otázce. Přijde mi, že jsem neodpověděl dostatečně srozumitelně. Já jsem to pochopil třeba. Já jsem jako něco jsem z toho nasál, tak to nechám působit, diváci můžou. Jestli chceš tomu něco doplnit, můžeš. Jo. Jenom to, že když nevíme, kdo jsme, nevíme, kam jdeme, nevíme, proč tady jsme. Učíme se ve škole těleso ponořené do kapaliny na Lichovánosu, která se na objemu kapaliny tělesem vytlačené. Takovéhle věci, to jsou technické věci, které jsme se museli naučit, stejně jako 1S, 2S, 2P, 3P, prostě elektronové spiny. Tyhle tákony jsme se naučili. Nabiflovali, naspomněli, a možná jsme to v životě nepoužili. Ale učili jsme se už od základních škol, třeba to, jaký je smysl našeho života. Neučili. A nemyslím jeden, třeba 10, aby jsme měli na výběr. Učili jsme se to, jaký dopad bude mít právě to domino toho, když budeme sázet tuhle myšlenku, co nám z ní nakonec dynasticky, nikoli generačně vyroste, protože rozdíl mezi generačním vnímáním světa je ten, co se stane za mého života. Dynastické je, co z toho budou mít moji vnuci, co z toho budou mít pravnuci, jak to bude vypadat v té 10. generaci. A každá myšlenka, kterou sázíš, nese své plody. A buď dobré, nebo špatné. Hezky řečeno, díky moc. Já jsem tam chtěl něco ještě doplnit, ale pak jsem to zapomněl, takže to nebylo tak důležitý. Pojďme dál na další otázku pro tebe. Váš nejsilnější duchovní zážitek. Takže teďka krásně přecházíme k tomu duchovnímu. My jsme se tady povídali o smrti na nějaké úrovni. Jaký byl ten tvůj nejsilnější a jak ty vnímáš vůbec duchovno
A co třeba lidi můžou podle tebe dělat, aby to duchovno v tuhle chvíli pro ně nebylo tak vzdálený, protože já mám pocit někdy, že duchovno, že se řekne, a lidi vidějí šamana nebo vidějí běhání po lese. A moje kamarádka, ona říká, hele, ateistou do prvních turbulencí v letadle, jo. Tak jaký byl ten tvůj zážitek a proč je to podle tebe třeba tak důležitý pro nás a jak se k tomu najít ten pozitivní vztah, který možná v tuhletu dobu hodně lidí zajímá. Mně chodí otázky od vás na Facebook, že byste si přáli více duchovních témat a tak dále. Já jsem byl do svých 21 let jsem byl zapřisáhlý ateista. Byl vychovávaný ateisticky, evolucionisticky a pro mě svět byla jedna velká inteligentní materie, která se samoorganizovala. A pak mi to přestalo dávat logicky, jakoby vědecký smysl. No a tehdy jsem se setkal s kamarádem na vojně, který mi začal vyprávět příběhy z Bible. Mně to přišlo úplně ujetý, byl jsem se svým v uvozovkách do krve a pak jsem prožil několik takových numinózních, nadpřirozených okamžiků, které jsem si fakt nedokázal rozumově vysvětlit jinak, než že jsou to nějaký signály. Uvedu příklad, když ty mi řekneš, hele, myslím si o tom toto, to, nebo mám na to ten a ten názor. Mně už to dneska podvědomí vypne. Ale když mi Tomáš na druhé straně řekne, ty Václave, napadlo mě. V tu chvíli já zbystřím, protože ty mi vlastně přesně popisuješ, co se v tvý hlavě stalo. Napadlo tě. Nepřišlo to z tvé hlavy. A najednou to tam zapadlo, vzklíčilo a teď nevíš, co se sebou. No a já od této chvíle, od tamté chvíle, toho jakéhosi prozření, že evoluce je opravdu, řekněme, nevědecký a hloupý, nelogický konstrukt. Ateismus, že je něco nesmírně slabého, destruktivního. A omlouvám se všem, kteří to tak mají, protože já jsem tak měl taky, já jsem byl jak ten apoštol Pavel, byl jsem se za toto, než se něco stalo a pak stojím jakoby na druhé straně. Tak od této chvíle přicházejí nápady, nápady, nápady. A vlastně od té chvíle můžu říct, že člověk, ač mu stárne tělo, tak mládne duší. A to není, od této chvíle je to jakoby, skoro bych řekl, takové pravidlo. Člověk se stane úrodnou zahrádkou, protože to hlavní, ten hlavní blok, vnitřní blok, že jsem jenom chytrá opice, která úplně náhodou má orgány, které spolu spolupracují a které kdyby v jednu jedinou chvíli přestaly existovat, tak tady není člověk, stejně jako auto bez volantu není auto. Tak od téhle chvíle to prozření k té nezjednodušitelné komplexitě, k tomu, že ten někdo to musel takhle vymyslet, zkonstruovat, udržovat a tak dál, včetně toho, že nám dal fantastickou roli v tomhle světě, tak od té doby, tam nemá smysl popisovat nějaký jeden okamžik, tak přichází mnoho šťastných okamžiků, kdy člověk může říct, že prozřel, nebo že přichází nápady, které ho omlazují, protože slovo mládí znamená mít lad. Mít lad. Když děťátko má hračku, tak má obrovskou sílu, dokud ho baví. Má obrovskou energii, dokud ho baví. Přestane ho bavit, dá tu hračku pryč a šáhne po druhé. Tohle dospělí lidé nedělají. Oni jsou zodpovědní, žijí ve starostech. A co je to stárnutí? Nic jiného než nakumulované starosti. Mládí znamená mít lad. Vláda znamená uvádět v lad a tak dále. No a od té chvíle, říkám, toho prozření, že věci jsou jinak, tak přichází nápady, které člověku dávají krev do žil a je jich obrovská spousta. A to máš asi podobné, ne? Jo, jo. Já jsem zrovna přikal, když to říkal. Něco bylo, něco přišlo. A hele, to je ještě, já ti položím otázku, která je v těch sociálních bublinách, jo. Taky se to teďka zase zjevuje. I s tím Járou Duškem, že jak on řekl věci, které třeba na sociálních sítích putovaly ve vystřiženém kontextu, bez kontextu.
Jaký ty vnímáš posun u nás v české společnosti, co se týká duchovna? Vnímáš něco takového? Myslíš, že se více lidé teďka obrací sami k sobě a pokládají si ty otázky, nebo spíše se vyklinují skrze tu hru do těch nízkých pudů, do toho určitého boje? Máš nějakou osobní zkušenost s tím vnímáním toho kolektivního nastavení? Je to jak v přírodě. Příroda se vždycky aklimatizuje na nějaké podnebí. Pak přichází něco, čemu se ty aklimatizované rostliny brání. Přichází nějaká změna. A potom se v tom samém místě, kde se předtím dařilo opuncím, bude se dařit třeba smrkům. A tam, kde se včera dařilo smrkům, tam se pozítří bude dařit třeba opuncím. A samozřejmě všechny ty organismy se té změně brání. Oni mají nějaké území, oni mají svoje vybírané cestičky. A to je to, že přichází doba, která je vhodná pro dva druhy lidí. Jedna pro lidi, kteří fakt potřebují, dělají jim to dobře, aby je někdo táhl na provázku jako toho kačera, aby jim řídil život. A potom jsou druzí, kteří jejich smyslem života je přestřihnout tu šňůrku a nestát se kačerem, který jim dotáhá na provázku, ale aby je roztáhl křídla a chce být labutí. A toto se děje. Najednou se děje to, co před 5 lety bylo nepředstavitelné, že se lidé koncentrují. To je požehnání koncentračních táborů, že nějaký špatný režim nažene lidi jiného smýšlení do koncentračních táborů a oni ti poté, když jsou osvobozeni, vzpomínají na ten koncentrační tábor na jedné straně jako na hrůzu, jako na peklo, a na straně druhé v uzovkách jako na ráj, protože tam potkali nejlepší lidi svého života. Tam se totiž koncentrují nějaké vlastnosti, danosti, ta nějaká podstata. A to, co se dneska děje, je, že vzniká spousta ostrůvků rozumnosti. Vzniká spousta ostrůvků jinakosti. Lidé se združují dneska. Združují se dneska tací lidé, kteří by se včera nezdružili. Přitom už v tom normálním světě, v tom pomalém ukrajování toho salámu, tak si na to zvykali. A teď tím, že se uřízl ten velký špalek, tak ti, kteří mají v sobě ještě tu něco, tak ty se združují, koncentrují a ti změní svět. Proč? Protože tak to bylo vždycky. Svět nikdy nezmění ta normální masa. Vždycky ho změní ti, kteří se koncentrují. A lidé se koncentrují. Zatím se ty ostrůvky nestávají pevninou. To je, představ si, že se světem stalo to, covidová krize, ale ono ve skutečnosti to všechno je výsledkem všech těch mentálních, úplně debilních názorů předtím. Ale vyústilo to v covidovou krizi. Dneska je to tady jeden jediný medializovaný světový konflikt na jedné hranici. To znamená, lidé se na to dívají, vždycky ti opozičníci se skoncentrují do různých ostrovů. Řekněme to jinak. Stávají se z nich prsty, kterým chybí dlaň. Máš tady různé strany politické, strana pro, strana proti, strana pro, proti, strana neproti a tak dále. V pořádku. Co tady svobodní, co tady trikolora. Je tady spousta prstů. Některé z nich si hrajou na ty důležitý, na ty palce. Někteří si uvědomují, že jsou jenom malíčkem. Ale kolik z nich si uvědomuje, že těm prstům chybí dlaň, aby měli stejnou sílu jako ta druhá pěti prstá koalice. Jo? A pozor, prsty vznikají, ale ještě se nezdružili na té společné dlani, protože se mezi sebou hádají jednotlivé prsty. Jednotlivé prsty, místo aby spolupracovali, místo aby si v reálu řekli, každá ruka potřebuje palec. To je protiprst, to je nejdůležitější prst. Každá ruka potřebuje vůdce. Čím víc bude prstů, tím hůř, protože pomocí těch prstů zahraješ úžasnou skladbu. Čím víc máš prstů, tím víc můžeš máš klávesnic na piano. Ale jenom díky tomu palci
můžeš stvořit piano, můžeš stvořit novou kvalitu. To je ta vůči osobnost, ta jedna strana, která to združí pod někým, pod nějakým praporem. Ta dlaň, to je jenom jakoby národní platforma, ale ta národní platforma, ta ruka, musí být na nějakém těle. To už je mezinárodní projekt. A musí to mít hlavu, to znamená, musí to mít nějaké ideové standardy. Musí to mít vydefinovanou novou představu o světě, o hodnotách. A tohle z toho tady zatím neexistuje. Ale to se tvoří a vznikne to. Jestli se to za další 50 let nestane stejnou nějakou despotickou platformou. To nevadí, protože prostě se združí zase jiní lidé. A to jsou cykly, archetypální cykly, které tady budou do té doby, dokud tady bude vlastně. Říká Václav Rathouský, děkujeme za sdílení dál tohle rozhovoru, aby se ostatní zapojili do debaty. Václave, tobě děkuji za upřímnost a otevřenost. Mám tady poslední otázku, třetí. Zase se to tam hezky slévá. Teďka se dostáváme do tématu právě toho, možná bych řekl v uvozovkách, robotismu, toho institucionalismu. Jaké je podle vás řešení naší politické situace? No, musí být hůř, aby mohlo být lépe. Uvedu příklad. Doba covidismu udělala to, že ti, co prokoukli, tak se stmelili, potom do toho vládcové světě skrze mediokracii hodili další vidle, vznikl konflikt tamhle někde na těch hranicích a ta scéna, která už byla téměř sjednocená, se zase rozdělila. A takhle to bude pokračovat, to znamená vždycky, když se něco stmelí díky nějaký krizi, se může jenom těšit na to, že do toho již téměř zceleného těla přijdou další vidle, které to zase názorově a personálně rozdělí. Proč se to děje? Právě proto, že nejsou vydefinovány ony velké vize, velká řešení pro velkou budoucnost. Pokud se budou řešit pořád jednotlivosti, to znamená HDP, místo Happy Life Index, hrubý domácí produkt, místo Happy Life Index. Pokud se bude řešit jenom správa věcí veřejných od toho komunismu po kapitalismus, bez ohledu na ten kretenismus, který tomu vládne, to znamená, se stejným člověkem nelze, než opakovat stejné chyby v podstatě v jakémkoliv zřízení. To znamená, musí vzniknout skupina, která přijde s jiným viděním světa, pojmenuje ho srozumitelně, vydefinuje ho, to znamená dá tam ty definice. Smyslem života je zvyšování pravděpodobnosti přežití vlastního druhu skrze zvyšování pravděpodobnosti přežití jiných druhů a tak dále. Tyto definice se budou učit, tak bych řekl, jako ve škole. Budou se hledat obrazy k těm definicím, protože inteligence je schopnost aplikovat poznané v praxi. Já vzpomínám na to, když jedna z nejlepších učitelek mého života byla fyzikářka, která když mě vyvolala při fyzice na těleso ponořené do kapaliny, ta řekla, Václave, tak to Archimeda. A já jsem začala si jako, no víte, těleso, který když se ponoří do kapaliny, paní učitelko, nevím, jak bych to přesně řekl, no a tak vás by bylo těžký utopit. Dostal jsem facku za drzost a jedničku za hloubku pochopení. A stejně tak je to s oněmi definicemi. To znamená, když si řekneme, že člověk se rodí jako polotovar formovaný svými společenskými konstrukty, tak tam potřebuješ mít obraz toho indiána, který tě bude, nebude tě učit jezdit v autě, ale bude tě učit jezdit na koni, který tě nebude učit to klasický průmyslový zemědělství, ale naopak bude tě učit zemědělství promyšlené, protože slovo průmysl znamená promyšlenost, to znamená promyšlenost. To není bezmyšlenkovitost. Budete učit všechny ty definice důležité, které funkční, uvádět do životní praxe. To znamená, nezůstane jenom u nějakých slov, ale u tvorby obrazu, tvorby podobenství, příkladů, výchova, věda ne do šuplíku, ale věda do praxe. Protože jednoho dne, jestli dobu technokratickou nevystřídá doba technoetická, čemu tady jsme? Opravdu zvyšujeme pravděpodobnost svýho přežití jako druhu, když snižujeme pravděpodobnost přežití jiných druhů.
otázka, která ještě hodně souvisí s tím, jak jsem v těch sociálních bublinách, ať už tam nebo tam, tak sleduju samozřejmě tu debatu nad těmi snahy nebo snahami změnit to politické podhoubí v České republice, potažmo na Slovensku řeší něco obdobného. Jedna strana, když to řeknu teďka velmi zjednodušeně, přátelé, jedna strana, ono jich je tisíce, ale jedna strana, která se nějak zlukuje, říká, máme tady extremismus, máme tady nebezpečné prvky ve společnosti, hamižné prvky, sebestředné. Ta strana zase v uvozovkách, druhá, která chce nějakou společenskou přeměnu, politickou přeměnu, říká, to ne, to vy jste strujci ega, vy jste ti špatní, vy nás vedete do záhuby. A proč to tady nastírám takhle zdlouhavě, je proto, jestli si myslíš, Václave, že je to součástí té hry z těch vyšších pater, anebo to opravdu může něco zrodit zajímavého, tahle ta hra těch stínů, barev, jestli z toho může vzejít něco prospěšného pro nás jako pro lidi, protože o tom se debatuje, někteří lidé debatují, máme jít na tu demonstraci, nemáme, někteří lidé říkají, půjdu znova volit to, co tady máme, protože to je to nejlepší, nebo je to to nejmenší zlo. A ty názory se různě střetávají. Přátelé, vy klidně můžete napsat ten svůj, budu za to rád. A jak ty vnímáš teďka tu situaci, která nastává u nás v České republice? Když jsme v 89. chodili na náměstí cinkat klíčema, v tom byla obrovská euforie, obrovské očekávání. Bylo v pořádku tam jít? Asi jo. Prostě byli jsme nějak rozmrzelí z toho, co bylo a chtěli jsme něco nového, co by mohlo být. No a ono z toho, co by mohlo být, z toho, na co jsme se těšili, bylo samozřejmě něco jiného. Jak bych to řekl, jestli jsme tehdy vylévali s tou špinavou vodou to čisté děťátko, tak dneska je špinavý děťátko a čistá voda. To znamená, nějaká idea kapitalismu je samozřejmě fajn, ale pokud to dítě je špinavý, pokud to má v hlavě špatný, to je pořád ta ideová nadstavba a všechno, co se děje, veškerá politika, je její materiální projekce. Je nějaká ideová nadstavba, je nějaká víra. Slovo víra znamená víš, hra, máš nějaké světýlko, víš nějaké světýlko. Jo? Co je to dneska s tou vládou? Opravdu nás uvádí vlád, rozumí vůbec tomu, co to je slovo vláda? Rozumí tomu, že slovo stát znamená, že je tady nějaká organizace, která má za něčím stát, za někým stát, proti někomu, za něco se má postavit. Dneska stát jako takový už není, stát už není lodičkou, která má svýho kapitána, která má svoji posádku a která svéprávně pluje na nějaké řece. Tou řekou je světové dění, které někam teče. A ty, jako kapitán té lodi, to znamená prezident, předseda vlády, celé ten mužstvo, tak si svobodně vybírá, popluju po tomhle břehu, po tamtom břehu, nebo proti proudu. Co to je dneska stát? Stát je dneska děravé akvárium, ve kterém, které je potopené do té řeky, která někam teče. A uvnitř toho, bez nějakých vesel, bez nějaké lodičky, uvnitř toho pár rybiček, jako seš ty, plave proti proudu, s tebou ale plave ta klec, do který, to není akvárko, to je klec, která tě někam unáší, to je dnešní svět. A jakékoliv řešení politické je jenom zdržování, a to je v pořádku, zdržování nějakých procesů. Ale pokud nám vládne jakoby špatná ideová nadstavba, tak vždycky bude špatná materiální projekce. A to, že lidé s nějakým tušením, že by to mohlo být tak nebo tak, tušením, to ještě nemají oblečené do slov, nemají to dané do věd, nemají to dané do obrazu, nemají to dané do nějaké filozofické koncepce, tak pokud nevznikne něco tohodlen z toho, tak bude jenom víc splašených rybiček uvnitř těch akvárií, které někam plujou, protože to akvárko se jmenuje demokracie, která je mentálně despocí ovládanou mediokracií, vlastně oligarchii, a která vládá. To znamená, i ta nejlepší z těch rybiček v tom akvárku, kdyby se stala tou hlavní rybičkou, tak stejně nikdy nebude mít veslo ve své ruce. Jo? Protože ze spoda ty druhé rybičky v tom akvárku ji ukoušou.
jsou samozřejmě výjimečné příklady, třeba Orbán v Maďarsku. Ten se snaží z toho akvárka děravého z té klece udělat lodičku, která půjde proti proudu. To je všecko správné, v pořádku. Já chodím taky na náměstí a beru tam své nejbližší, ano. Ale přesto od toho očekávám pouze zbržďování toho procesu, ale zapotřebí, aby se rybičky v tom děravém akváriu uvědomili, že nejsou ryby, ale že jsou ptáci. Že mají křídla, ne ploutve. A dokud si to ty ryby neuvědomí, tak furt budou plavat ve vodě. Furt budou plout v tom materiálním, ideově úplně zvrhlém proudu. A otázka bude, poplavu proti proudu, poplavu po levém břehu, po druhém břehu, ale ani je nenapadne, že by mohli létat. To znamená, je to o tom sebevidění člověka. Ale díky moc za tvoji otevřenost. Ještě otázka. Zrovna teďka jsem zahlédl nějaký rozhovor s Adamovou Pekarovou a ona se vyjadřovala k té demonstraci, která proběhla a zřejmě budou probíhat další, možná v České republice. Ona řekla, že odsuzuje, zase parafrázuju, když jak mě opravíte, diváci, že na náměstí lidi tleskali při vyslovení jména Orbán. A pochopil jsem z té retoriky, že vlastně v jejím vnímání světa je Orbán úplný projev démona, jo? Něco úplně šíleného. Pak máš v rozhovorech s lidmi taky lidi, kteří vlastně tomu fandí a říkají, ten jde svým směrem, ten jde úplně jinak a je to něco, co se vrací k tomu třeba možná vlastenectví v tom Maďarsku. Jak ty vnímáš tu debatu třeba právě nad těmito obrazy, nad těmito sny? Vnímám to jako debaty zajaců svých informačních get. Je to jako, kdyby spolu hovořili šéfové redakce seznam.cz a redakce rusna.su. To znamená, jsou to extremisté, kteří spolu hovoří jako nepřátelé. Ale to je ten základní problém, protože nemůžu než připomenout obraz pálení čarodějnic. Já tvrdím, že ve světě, který věří na čarodějnice, na tom, že můžou uštnout tvé děti, že můžou zkazit mlíko tvojí krávy, že můžou zničit úrodu tvýho obilí a půlka vesnice umře hlady. Tak ve světě, kde se takhle věří, tak ti nejlepší lidé budou páchat nejhorší věci právě proto, že jsou nejlepší. Jenom věří nejhloupěji. Ale oni za to nemohou. Oni jsou obětí, protože to není víra ve smyslu skutečné světlo. To je vítma. A to jsou lidi, kteří budou přirozeně zatahovat rolety před sluncem, protože se ho bojí. Stejně tak, pojďme k nějakému velkému obrazu. Když v 19. století zvítězil pasteurismus nad bešámovstvím, Antoine Bechamel, Louis Pasteur, tak v tuto chvíli, od téhle chvíle, bylo zřejmé, že když prohrála teorie biologického terénu, to znamená, pojďme žít tak, aby se v nás nerozmnožovaly ty špatné bakterie, ale aby se množily ty dobré. To byly v podstatě už takové ty první ještě nesformulované myšlenky toho holobiomu. Pokud jsme tehdy tuhle skutečnou, empiricky prokazatelnou teorii nahradili hypotézou Louis Pasteura, tak bylo jenom jasné, že ti nejlepší lidé budou někdy v budoucnu násilně očkovat ty druhé, ty hloupé. Proč? No, protože zvítězilo čarodějnictví. Zvítězila pavěda. A právě protože zvítězil tenhle mentální směr, tak potom i ti nejlepší lidé, kteří tomuhle nejvíc věří, budou toto nejvíc tlačit. A jak se můžu na ně zlobit? Mám se zlobit na to, že mě chtěli znásilnit v fuzovkách očkováním ti, kteří tomu věřili, věřili tomu, že tvoje rouška chrání mě a moje rouška chrání tebe. Jak já se na ně můžu zlobit, když vím, že věří tomu, čemu jsem věřil před 35 lety? A že kdybych já měl jejich víru, tak dneska dělám to, co oni, daleko hůř než oni.
Jak je můžu vidět jinak než jako oběti? Takováhle situace se kristovským způsobem nemůže řešit útěkem či útokem, ale ustáním. Protože před tím člověkem není možné dát najevo zbabělost a utéct nebo dát najevo agresivitu a zaútočit. Ale ustát to. Já paní Pekarovou nikdy nebudu nazývat těmi ošklivými jmény, kterými častují lidé, kteří mají stejný názor jako já, ale kteří nemají stejné vidění světa jako já. Protože já ji vnímám jako fanatickou, skvělou, úžasnou holku, která věří kravinám a proto se chová jako tak, jak se chová. Ale je to oběť. Velmi zajímavé vidění světa. Já jsem tě pečlivě poslouchal, Václave. Pro mě tyto rozhovory jsou studnicí. Vlastně od každého hosta se můžu něco naučit. Tak mě zajímá, co jste se naučili vy, co si odnášíte. Mě tam napadá na závěr, že mi tam přišel tedy ten nápad, jak říkáš, velmi mě oslovila pochybnost ve smyslu Siddharty, který říkal, pochybujte nade mnou, pochybujte nad sebou, tam začněte. A já si myslím, že si můžete dovolit pochybovat i nad tím, co tady děláme, nejenom s Václavem, ale nad všemi hosty, které zvu. Ať už jsou červený, bílý, modrý, zelený, je to jedno. Prostě pochybovat i nad svým vlastním viděním světa a tak odhalovat sám sebe té možné skutečnosti nebo tomu snu, který se naplní. Takže já ti moc děkuju, Václave, za tvůj čas. Odkazy na hosta najdete pod tímto videem. A samozřejmě můžete se podívat, já pak Václav mi řekne, co tam dá, tak tam něco dám. Můžete sledovat dál, navázat. A pokud vás i zajímá tvorba, tak Vědma z Dálie, www.vědmazdálie.cz. Hodně se mě ptáte na sociálních sítích, nestíhám odpovídat. A 1000 kusů jsem schopný pro vás vytisknout do Vánoc a poslat vám. Pak už jsem ve světě, takže to bude docela takový jako zajímavý, zase srandovní, jak mě znáte, ale pokud máte zájem, mrkněte pod toto video. Děkuju moc, opravdu za tvůj čas a děkuju vám diváci za každé sdílení. Děkuju, vážíme si toho, za každý komentář. Opravdu vždycky si pročítám po rozhovoru, co tam píšete. Mám radost, že píšeme kultivovaně, slušně, vzájemně. Nikdy nevíme, kdo sedí na druhé straně monitoru. Neznáme ten příběh, takže děkuju za tu laskavost vzájemnou. No a za odběr. A Václave, máš ještě něco na srdci, co by si rád doplnil k závěru? Určitě. A to je poděkování lidem jako si ty, kteří dávají prostor různým názorům, dokonce i těm, se kterými nesouhlasíš. To znamená, ty jsi důstojný influencer, který dává důstojnost jak sobě, tím svým projevem, tím svým způsobem, tak svým hostům. Děkuju. Děkuju a těším se na vás v dalších rozhovorech.